Dámy a pánové, Jungle smíval! Počkat, co? Proč jsem kočka? No cože, já mám ocas, co se stalo, co se stalo? Proč mám ocas, to snad ne? Ok, dámy a pánové, dneska vás vítám u nové hry. Tohle je youtuber Popcat. Prostě dneska budeme zachraňovat kočky. Jo, já mýval budu zachraňovat kočky. Určitě vám teďka musím říct to, že si dávajte bacha na kočky, protože kočkám je úplně jedno, co se s váma stane, takže to bude šílený. Nazdar kočičko, ještě než začneme, dámy a pánové, tak si projdeme tyhle šílenosti. Tohle jsou nějaký, aha, speciální věci, ale tohle laserový meč. Za 1000 robuxů, no ty se zbláznil, ne? Takže ok, úkol je, dámy a pánové, jasný, my musíme najít 7 nějakých kočiček, který se ztratilo tady v tomhle království. Oh, gamer, utečte, utečte. Ok, takže tyhle psická šiba, tohle normální šiba nás bude honit. Ok, v klidečku, Tady je ještě jedna cesta, dámy a pánové, a tady jsou další ty. Hej, co to je? Jak tuhle hru mám asi rád? Proč mě oblíkli do tady tohle háby? To já jsem mýval, bráško. Tady jsou banánový šroubky, dávajte si na to bacha. Za náma tady jde psycho. Co to? Může mi někdo vysvětlit, jak se ta hra hraje? Hlavně v klidu, tady musíte rychle být. Máme zelený klíč, vůbec nevím, k čemu mi je zelený klíč, ale máme zelený klíčos. Za náma už jde ten pes, nazdárek, psisko, ahoj. Hlavně se uklidni, pejsku. My tady můžeme, co je zase tohle, pane bože, ježiši, já tady musím zdrát. Tam byl nějaký zlatý klíč, že za mnou jde ten pes. Tady je modrý zámek, musíme najít. Počkat. Mám teďka modrý a vběhneme hnedka do toho. Jdeme na to. OK, vylez nahoru, bráško. Fuj, to si děláš srandu, tady je ten pes taky. Cože, proč je ten pes všude? Dělej, proskoč to. To byl troll, mě to normálně vytrolilo. Takže tady vpravo rozhodně nechoďte a choďte tady vlevo. Dobrý. Tady nic. Půjdeme třeba. Počkej, bráško. Takže tohle je teďka nějaká troll mapa. My si musíme zvolit, kudy půjdeme. Mě to plesklo. Ty to nejde. Já už to tady zkouším po několikáté. Dámy a pánové, tady se tudy se nedá dostat. Tudy se prostě nedá dostat. Není tady někde jiné cesta? Počkat. Tady je cesta. Ježíši, tady je cesta, já jsem se tady celou dobu trolil, jenom to tady, aha. Yes, máme první kočičku. Ty kočko, jedna zlobivá, kvůli tobě jsem tady skoro přišel o život. A tebe mám teďka zachránit, hele víš co, kašlu na tebe, jdu domů. No dobře, to byl joke. Ach jo, kočičko, otvírám, vezmeme kočku. Máme na mé panové první kočko, úplně držím pod krkem, ty zlobivá kočičko. Co je tohle, není to portál? Jsme tady, hej, tady máš první kočku. OK, máme první kočičku a teďka musíme zachránit ještě 6. Ale co, kdyby si na své kočky dávala třeba bacha, jo? Ježíš, to je strašně moc psů. Každopádně, modrý klíč máme a my teďka musíme najít ten zelený. Tak, to je tady, parádička, tak. Hoši, v klidu, jo, v klídečku. Jungle se jenom mýval, nebudete přece jíst mývala. Já nejsem kočka, jsem mýval. Tady skáčeme po nějakých psích kostičkách. Zatím tahle game vybral. To byl troll. Mě to normálně vytrolilo! Tahle hra vás normálně celou dobu trolí, od začátku až do konce. Tak jo, já pokračuju. Tak, zatím teda musím říct, že tohle je extrémně těžká hra. Co? Tu mám skočit a... tohle je extrémně těžký to... jako víte co, já jsem v těch obíčkách hodně špatný, ale tohle je úplně jiný level, dámy a pánové. Dobrý, jsem tady. Yes, jsem tady, parádička. Teďka, proč to vede ještě tady? Já už chci domů, já už chci normálně v klidu být. Nazdar, ty jedna šílená kočko, tady, já jsem tady kvůli tobě tolikrát umřel. Dobře, bereme ji. No a doneseme ti zase mamči. Ok, už tady má naskladaný dvě a my jdeme dál, dámy a pánové. Tuhle pravou stranu jsem zatím neproskoumal, protože byla totálně tady narvaná těma čokliskama. Ale teďka, ok, fialová. Dobrý den. Paní, můžu se zeptat, co se tady děje? No tak se mnou třeba nebav, že jo? Ok, jdeme dál, tady jsou nějaký... tady jsou nějaký dveře. Jaký rozčílený pejsek, jo, takhle. Huffy huff. Ježiši, ono to spadlo. Spadlo to. Dobrý, jsem zpátky, hlavně v klidu, jo, v klídečku. Ježiši, já jsem teď na tom psovi. Já jsem budu skočil na záda. Jej, psisko, já tě osedlám. Já jsem na tom psovi, dámy a pánové. Mě to mě vyhodilo, jo, parádička. No pojď, hezky, hodnej pejsek. Dobrý, parádička, mě to vrátilo zpátky. Yes, tady máme další kočičku, dámy a pánové, mňau. Ok, máme teďka třetí kočku. Ok, zbývá už jenom 4, zbývají 4 kočičky, chytnu tě pod klekem, ty jedna zlá kočino. Proč se schovala tady? Bacha na šlupky od banánu, dámy a pánové, může se stát cokoliv, může...
To mi nějaká kočka má v kleci a tady je hlídá tady tenhle zloun? A jak to mám udělat asi? Otvírej, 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 ježiši! Au, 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 tak tohle bude těžký, tahle norma je ve středu tady dění. Mami, mami, mám kočičku, ne, oni mě sežrali, ale ne. Záchod? Tady je záchod, proč je tady záchod? Mě to někam portlo. Dobře, tak tady jsem ale ještě nebyl, tady něco neviditelného. Tam se samozřejmě teďka podívám, ale tady voda. Tohle je zatím nejdivnější stage, nebo jak to mám vlastně nazvat, ale tohle je fakt totálně hard. A teď se nám to otevřelo, aha, takže my jsme to měli dvakrát proplout. A teďka nás nesmí zabít hlavně, tak, tady nahoru. Tak, dobrý, teďka když to proplaveme, tak teoreticky bychom, tady nic není. Aha, my ještě tady plave, nám se tady otevřelo nějaký skrytý, tady je skrytý místo, aha, jo takhle, co je tady? Tady jsou teďka dvě místa, buď to tady, pozor, tam je pes, tam nepůjdeme, půjdeme semka. A tady teoreticky možná, jsme vyhráli. Yes, jsme tady, nazdar kočičko, Ježíš Mariono, jo, tak jo, máme další kočičku, tohle bylo extrémně hard, ale máme další. Au, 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 ježiši, počkat, to je troll? Není to troll? Co to je? Já jsem otevřel oranžovou a tady je ten pes? Dělej, dělej, ale ne, ten pes je tady. On tady leží. Na, ježiši! Oh, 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 hoši, v klidu! Hlavně v klidu! Běhni do klece, do klece, do klece. Dobrý, jsem v kleci. Teď mě nesežerte, hlavně mě nesežerte. OK, musíme teďka, dámy a panové, hodit speed mod. Nám to ukazuje, kudy máme jít, takže okamžitě musíme se vracet, dělej. Jsme tady, jsme v safe zóně, parádička, dobrý, dobrý, na, tady máš další. Zbývají nám dvě kočičky, parádička. Zatím se to zvládli úplně bez robuxu. Až na tenhle šílený ocas to zvládám úplně v pohodě. Můžeš je nechat být, ty obludo? Zlatý, máme zlatý klíč, dělej, dělej, máme zlatý klíč a teď se tady někam, yes, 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 dělej, dělej, dobrý, jsme dál, dámy a panové, teď tady máme nějakou chill skákačku, to je úplně v pohodě, tady to je v pohodě, co? Co jsi dělala? Kočko jedno šílená, dobrý, tady máme prostě vyskáka po tady těchto kostičkách, tohle je úplně v pohodě, kostičky, jo, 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 au, dobrý, tohle bude ale v pohodě, tohle bude v pohodě, tohle mě přijde úplně safe, já jsem tady a teďka. Hele, dobrý, máme to, paráda. Ale tady není portál. Joj, já se budu muset zase vrátit, ale jak to udělám? 6. Dámy a pánové, máme 6, zbývá nám poslední kočička. Tak jo, teď musíme najít jenom to poslední kotě v botě a jsme v klidu. Tady něco je, tady nějaká oranžová, ale ne, takže potřebujeme oranžový klíč. Jo, takhle, takže možná teoreticky ten oranžový klíč patří k něčemu jinému, nebo co? Bu, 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 pozor, tady pejsek. Dobrý, mám oranžový klíč. Ne, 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 počkej, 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 počkej. Portál, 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 portál. Dobrý. Dámy a pánové, jsme v posledním portálu, já jsem tak strašně šťastný, že se mi to podařilo. Oh, teď jsou nějaký propadačky. Tak jo, teďka tady máme asi na výběr, kam se máme propadat, půjdu tady vzdálenější. To je zmražený pes? Oh, jo takhle, my bychom jinak spadli jemu do tlamy. Teďka půjdeme semka. Oh, ne, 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 ne. Tak jo, tohle bude v pohodě, tady se prostě musíme propadat, jdeme znova. A teďka nevím, teďka prostě nevím, jdeme do tý blíž. Oh, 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 dobrý. Jsme tady, zvládli jsme to, parádička. Teďka jdeme do té blížší třeba. Ne, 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 tam je zase ten pes. Ok, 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 hlavně v klidu, dámy a pánové. Tady to vypadá docela safe, ale pod tím bude pes, jo, takže to je jasný. Tady taky. Tady ale psa nevidím, jdu sem. Oh, oh, dobrý, zvládli jsme to. Tak jo, teď tady máme dva způsoby, já udělám tak. To vypadá jako safe, tak já jdu semka a tady se prostě propadnu. No, zkusíme to. A prosím, prosím, prosím. Dobrý, dámy a pánové, zvládli jsme to. Tady byla ještě taková pastička, ale dobrý. Máme asi poslední kočičku. Nazdar, ty kočando jedna. Juhu, tak tohle byla paráda. Dobrý, tahle staje, máma všechno zašantročila. Ozák, nazdar bráško. Dámy a pánové, my jsme to zvládli, normálně jsme to zvládli, to je parádička, našel jsem všechny kočičky, oh, finally you did it, yes, yes, dámy a pánové, tady chábr na mě čekal, že je rychlejší, abych tě nehryznul do zadku, ty jeden tady, ok, zvládli jsme to. Každopádně, dámy a pánové, takhle touhle partouškou se s vámi tady loučíme, tady samozřejmě budu ještě kalit, ale žádný tady jiný akcička si, tady máme dokonce takhle, tak to je paráda, tady normálně úplně takový moře. Dámy a pánové, zatím se mějte, lajkujte a zdarit.
Tohle video je u konce, díky moc, že jsi se podíval, tady je odkaz na můj hlavní kanál a tady jsou další dvě videjka. Doufám, že si užiješ další videjka, aspoň na to prosím tě, klikni a tě trošku podpoříš a uvidíme se samozřejmě u dalšího videjka. Zdarit!